Dámy a pánové, dneska tady máme premiéru jednoho krásného klipu, který udělal můj dobrý kamarád, který ho asi znáte. Dělali jsme s ním ve Zmustě do pekla. Je to Frankie Wild, a.k.a. Franíšek Divoký. A já jsem si ho pozval, aby mi vysvětlil jednu věc. No. Františku, jestli můžeš, prosím. Co se stalo? Co se stalo? Co se stalo za ten pár rok? Pár věcí. Ale hledal jsem takhle. Stalo se to, že vlastně tam já, že ho vezmu se tě do pekla. No. Tak ta je nějak jaksi proti erotickým podtextům v textech. Mm-hmm. Jo, a v klipech. Rozumný, no. Chápu. Okay. Ale dal jsem nějakou holku, která prostě se mnou udělala song s erotickým podtextem. A kdo si myslíš, že ta holka může být? Koho jsem našel? Já jsem se nejdřív bál, že to bude druhá slečna, se kterou tady ta slečna točila. Jo. Ale je to Kafu od Adama Kajumiho. A viděl jsi, co dělá? Viděl jsi její TikToky? No jasný. A přijde ti to jako dobrý? Přijde mi to zábavný. To by ne. Proč bys to tak sdílel? Jako třeba na Instagramu. Protože mi to přijde cringe. Tak je zábavný. No to není zábavný, kámo. Zábavný a cringe jsou dvě různé věci. Ty jsi řekl, že uděláš s ním písničku. No, ale pozor. Já jsem ještě řekni story, prosím. Ještě jsem měl v hlavě, že to dám s paní Mrdu. Náší. Jo. A znáš to její písničku? Znám, no. Potom jsem si řekne, to by bylo až jako moc. Něco mezi Mijou a tady tou paní Queen, jak se jmenuje. No, tady tou prostě. No jasně. No, takže jsem udělal storíčka, že prostě hledám holku, takovou nějakou, a napsala mi právě Kafu, Anička Hamanová, jakože pojďme to zkusit, že se jí prý jako líbilo hot a že by jako něco dala. No, takže jsem prostě, já už jsem v ten moment měl právě už jako přednahraný jako jeden song. Jasný. Měl jsem těch songů teda víc, poslal jsem jí všechny tři, jí se nejvíc líbil tenhle ten. A za chvíli tě ho pustím i s klipem. Budeš první člověk, kámo, který ho uvidí takhle jako z veřejnosti. Se dalo říct. Tak já jsem velice potěšen. A nevadí ti, jakože třeba míří na jistou skupinu lidí, který třeba hledají mladší holčičky a takhle. Já jsem o tom s ním mluvil. Ona jakože, že právě jako hodně lidí jakoby hejtuje, že se snaží jako sexualizovat jako takovou dětskou. No. A to mě právě ale baví. To je právě to poutavý. Je to takový jako trošku cringe, ale je to prostě poutavý. Já prostě... Kámo, prostě... Františku, já nevím, občas, když se děláš srandu, a kdy ne, víš? Kámo, jsi nedělal srandu, ale tak její nad 18 je? No co, je, co chceš, jako, co chceš jako říkat? No dobrý, že to možná není úplně zdravý, ale hej, jo. Hele, je to tvoje věc, kým děláš, já ti jo, to přeju. Podpořte Františka, pusťte si to na Spotify, já nevím. Na YouTube hlavně. Jsou asi ready, můžem? Jsi ready, těší se, můžem? Se bojíš. Já nevím, kam co to čekat, no. Vylížu ti lasturku, vylížu ti lasturku. Ty takhle štěkáš? To je Laduška? Laduška? Ona dělá za sebe psa. Jo, no, ne. Tak to budeš moje hafo. Jak jako hafo? Moje holka je nějaká divná. Má na sobě obojek a chodí po čtyrech. A ukazuje S, já jsem tam jak pes. Hafo, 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 chci mít na hoce pes. Baby, ty seš hafo, baby, chci tě hafo. Baby, ty seš hafo, baby, tak pojď na to. Tak to je první pocity. Františku, ty víš, že já tě mám rád, známe se dlouhou dobu. No. Vím, že jsi vždycky chtěl dělat takovýhle písničky. My jsme se o tom bavili, jako řeknu vám náš plán, tajný plán, který jsme kdysi měli, že budeme dělat přesně takovýhle písničky, ale
Já z toho umírám, protože já se bojím, no, že lidi nepochopí, že tohle je jakási recese. A budou si myslet, že to jako myslíš vážně, že jo. Lidi, koukněte se na ně. Hezký kluk. Je to recese, ale tak jako, jen tak jako z poloviny, protože já jsem jako takový trošku magor. Neseš magor, ale jako je to recese, jako nemám doma holky, které by byly jako psy, to ne. Ne, tvoje přítelkyně je velice seriózní. Jo, jo. Já se jí bojím občas. Myslíš jako mý ex-přítelkyně? Ne, tady ty. Já se ale mý ex-přítelkyně bojím víc. No, jakoby no. Lidi musí pochopit. Je to recese. Je to recese. Je to, tak to pochopěj. Je to, já se to nebojím. Nebojíš se toho? Nebojím. A to ještě, až uvidějí to. To bych chtěl nakonec točit na jaře. Bych chtěl udělat to s těma... A to už by to ví. Jo. Nebudeme teaser. Nebudeme předbíhat. Hele, uvidíme, jak to dopadne tak, všechno. Tak. František má vždycky takových spoustu plánů. A já vždycky říkám, pojďme do toho, protože já zbožňuji tady ty crazy věci. Vlastně takhle vzniklo i peklo, že jsme si řekli, pojďme udělat něco, co bude crazy. Takže je to recese, je to samozřejmě trošičku inspirace Lil Big, jsem bych řekl. Ale co se týče, já nevím. Já jsem ještě slyšel zpívat, takže nebudu judgeovat, jo, ale tvoje část samozřejmě jako krásná. Děkuji. Jsi jako zpěvák, vole, rozený. Děkuji. Talentovaný. Jseš moje doty girl, hafo holka, kničíš jako pejsek, vrčíš jak motorka. Když si chceme hrát, tak je to tanec, je to polka. Do postele vlezem, z postele vyleze školka. Když děláme hafo věci, tak mi říká kafu. Jsem tak sladká, chce mě lízat jak cukrovou vátu. Když lentáme v posteli, říkáme tomu papu. Nediv se, že ukazuju zadek, že tak hafu. Baby, ty seš hafo, baby, chci tě hafo. Ona předtím asi jako nespívala moc, ne? Netuším. A mě se to líbí, to byste to líbí, jak zpívala? Nevím. Když děláme hafo věci, tak mi říká kafu. Jsem tak sladká, chce mě lízat jak cukrovou vátu. Když lentáme v posteli, říkáme tomu papu. Nediv se, že ukazuju zadek. Je to upravený? Je to právě, že to dalo jako docela čistě. Jako docela dost čistě, až jsem koukal. A byla připravená i textově, měla to úplně nafrázovaný, jako nahrali jsme to za... Takže než já, no to je jasný. No. Ne, ale tak ona se dost nahrává, ona, to, dlouho, ona chodí ale na nějakou konzervatoř nebo tam jako dělá divadlo a i trošku něco do hudby. No, jasný. Takže ne jako měla to zmáknutý, jako je to dobrý. A možná jsem zaujatý, prostě že mi vadí její content. Je to možný, ale je to možný. Možná. Taky mě strašně vadí ty vole. Jo, špinavý boty. Jo, tak a hlavně na té posteli, kámo, úplně jsem z toho, kámo, já nevím proč, ty vole. Takže tak hafu. Baby, ty seš hafo, baby, chci tě hafo, baby, ty seš hafo, baby, tak pojď na to, ukazuje S, já jsem tam jak pes, hafo, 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 chci mít nahoře pes. Baby, ty seš hafo, baby, chci tě hafo, baby, ty seš hafo, baby, tak pojď na to, ukazuje S, já jsem tam jak pes, hafo, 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 chci mít nahoře pes. Ukážu ti můj zadek, ukážu ti moje candies. Komu se to nelíbí, ten ať si políbí, možná si sundám i panties. Ukážeš mi tvůj zadek, ukážeš mi tvoje candies. Jseš lidský genius normálně, ty vole. Kámo, říkáš si někdy něco jako takového vymýšlíš, jakože co sakra dělám se svým životem. Tak nějak, no. Já si pamatuju, co jsi to nahrával, jak jsi jamoval ve studiu a teďka jsi nahrál. Jo, ty vole, ježišmarja. Já bych vám někdy doporučil prostě, aby jsme za posledních 6 let našli tvoje největší hity, který jsi nahrál, nebo co jsme třeba vymysleli. Co jsme to vymysleli, nějaký techno na něco úplně ridiculous? Jo. To je Rebel, nebo něco takového, nebo z něčeho štěstí, nebo něco takového. Čertně jsou žerty a udělal jsem z toho prostě úplně techno remix, ty vole, to bylo dobrý, no. Já ti říkám, ty vole. Kdybys to víc vydával, kámo, tak bys byl, kámo, prostě jak Michal David. Úplně za vodou, no. Já se jako říkám, já na to koukám. Jestli je to špatný, anebo je to tak špatný, až je to dobrý. Víš, co myslím? Já nemůžu posoudit, asi můžu posoudit diváci. Komu se to nelíbí, ten ať si políbí, spolu budeme mít babies. Baby, ty seš hafo, baby, chci tě hafo, baby, ty seš hafo, baby, tak pojď na to. Jako je jasný, že ten tanec bude na TikToku, že jo?
To z toho chceš udělat TikTok tanec. No, no jasný. Ukazuje S, já jsem tam je pes. Hafo, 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 cíní toho se pes. Baby, ty jsi hafo, baby, ty tě hafo. Baby, ty jsi hafo, baby, tak to tato. Ukazuje S, já jsem tam je pes. Hafo, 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 cíní toho se pes. Myslím si, že to bude určitě jakoby... hodně na to bude možná reakcí. Hodně lidí si to pustí jenom pro ten jako bizár. Jasný. Ale nevím, jestli jako to bude úplně hit. Uvidíme. nechme to na lidech. Já mám z toho normálně husidu. Já nevím proč. Já nemám rád takovýhle věci, kámo, protože já už jsem toho viděl tolik, ty vole. Já jsem přesně dělal video na to, že v Americe si ženská hraje na psa. No. Ta papi, jak se jmenuje? Jo. Už jsem si říkal. Právě, že úplně původní plán byl takový, že udělám tenhle ten song v angličtině. A že to potom pošlo na to přesedili. Jenom, že ona už nemá ten TikTok, jí to nějak zablokovali a ona už neudělala novej. Takže no jasný. Tak už má jenom OnlyFans, jsem se díval. Když jsem si teda nekoupil. Ne, fakt jsem se nekoupil. Ale díval jsem se na nějaký free, jako to. Mm-hmm. Já nemyslíš mi to říkat. Já chápu, že to je recese na jednu stranu, na druhou stranu, já nevím, to tak... Je prostě tohle z toho, kámo. Tak ta část je rozsekala nejvíc. Parkem. Co na to tvoje přítelkyně? Ona vlastně mě poznala zrovna, když jsem tohleto řešil. Ona jako ovšem ví a šla do toho vztahu tak jako se mnou. S tím, že tohleto ví, že jako tohle budu dělat a co má dělat, no, chuděra. Já ti pustím nějaký TikToky, jo? Jasný, no. A ty mi řekni... Děláme reakci na kafu ode mě prostě. Co mají kluci rádi na holkách? Aničko, kluci mají rádi na holkách, když jsou krásné a roztomilé a hlavně milé. Asi jako my? Jako tohle je takový cringe a hlavně to, jak se tam zasekla trošku. Mm-hmm. Kluci mají rádi, je to takový jako dost hraný, ale jako tohle jako bylo zatím nejvíc cringe. Zkus mi ukázat ještě něco jiného schválně. Kafu? Co to líčeš? Jahutku. To já mám Kinder Enjoy. Je to tak špatný, že to dobrý. Tohle ti přijde, jako, že to je tak špatný, že to dobrý. Mně to přijde jenom jako špatný. Jako víš co, jsou věci. Ale jako má to views prostě. A co má dobrý. Views? Na to já jedu. Já ti rozumím samozřejmě. Ale tady je konflikt toho, že ty můžeš dělat vtipný věci, ale jasný. Dobře, že? Jo, jasný. Jako třeba peklo například. No, jasný. Je to na tobě, s kým děláš vole věci, jo, však... víš co. Já jenom jako... Dobrý, no. Jako, co ti na to mám říct? Napište mi svůj názor. Já si myslím, že to je... Takový bizárek. Jo, ale takový ještě jako pod limitem. Jo. Jako tam nepoznat, že to je jako sranda, ne? No jako, ale jasně, ale já nevím, jak to budou lidi brát, že jo? Protože některý lidi tady nejsou ready na tu jasně. Srandu, že jo? Já si myslím, že už jsou ready. Jo, já si pamatuješ si můj kanál v roce 2017, jak mě lidi hejtili za každou blbost. Vím, no. Ale tak dneska už není 2017, že? Jo, to je pravda. Dneska už je TikTok... Prostě humor, no jasně, jo. Tak já si myslím, že to vezmu, ale uvidíme schválně, ale já si myslím, že to bude úplně v pohodě, nebojím se něčeho. Já chtěl bych jakoby právě, aby se to řešilo jako klidně jako blesk, víš co, jakože prostě slečna dělá ze sebe psa, ale to mě baví úplně ten bizár, prostě já s tím prostě úplně žiju prostě, když prostě někoho můžu šokovat, je to divný a někdo si prostě chytně za hlavu, co to je do prdele, to mě prostě baví. Ty jsi mě ještě pozval na premiéru, nebo na křest. No, jasný, no. Takže já půjdu na křest a... Tam budou lidi, kteří prej ti nemají rádi, nebo co jsi říkal? Je to lepší takhle? A nebo takhle? Já ale fakt nevím. Adame, co si myslíš o songu? No já si myslím, že na to, že to je pro Kafu první písnička, byť ne teda autorská, psal ji Frank Wild, hele, no bude to virální. Myslím si, že to bude velmi viděný a myslím si, že to bude celkem sranda a těším se, až si zítra večer otevřu popcorn a mrknu na to. Tady bucháš tou kostí. Jsi jazyko právě. Prosím. Co si o tom myslím já? No co si o tom myslíš ty, je to tvoje písnička. Kafu už nemá hlas toho. Já už právě nemám hlas, ale já jsem spokojená, mně se to hrozně líbí, já jsem vždycky pro každou špatnost a ráda dělám tady ty crazy věci. Takže doufám, že to bude mít úspěch. Do čeho jsi mě to namočil? Co?
Učil jsem to namočil. Dobrý věci. Já si myslím, že to je dobrý cringe, že to není špatný cringe. Myslím si, že to je... Že to je... Mně to připomíná Byl delfín a Byl delfín songy se mi líbily. Nevím, je to jako... V autě si to nepustím asi, na vyzvánění bych se to možná na týden dal asi. Já se to dám na budík. Kdybych byl klasický předplatitel Only Friends slečny Kafu, tak bych z toho byl asi takovej jakože trošku... Najetej. Nějaké myšlenky na závěr. Potkal jsem Adama Kajomiho a Kafu, tady vidíte fotku, mám dokonce důkaz. Měli jsme víceméně klidnou konverzaci o tom kontentu, který dělají a jak oni to vidí. Opravdu jsou normální, ví, co dělají, proč to dělají a bohužel to funguje. Jo, oni ví, že jakákoliv reklama, ať už negativní nebo pozitivní, je pro ně dobrá reklama a když se o nich bude mluvit, tak to je jenom pro ně plus. A proto to dělají. Nevím, jestli to je úplně správný, za mě určitě ne. Oni můj názor znají, brali to s klidem. Vždycky jsem si říkal, jako jak to ty lidi cítí, když je potkáte v realitě, protože určitě viděli moje reakce, ale oni to berou jako promo. Viděl jsem i, jak se ten content točí teďka, ten background toho, jak se to všechno dělá a je to minimálně zajímavý. Je strašně zajímavý vidět ten rozdíl mezi tou maskou, kterou jako mají na tom internetu a jaký jsou v reálném životě. Samozřejmě, jak říkám, můj názor to nemění ani na jejich tvorbu. Dejte like nebo dislike, napište mi svůj názor, ať už na ten videoklip. A jestli se vám líbí takovýhle typ videa, kdy já reálně půjdu za těma lidma, který ten content tvoří, a budu se snažit příště udělat i možná nějaký podcast nebo něco, nějaký talk s nima, kdy nám to popíšou více do hloubky a kdy si promluvíme o nějakých jejich dramatech.